Yalla. Posso? Čus. Jak se máte? Já se mám vederně, tady strašně vedro. Potím se. Dneska mám strašně málo vody vlastně. Zítra máme ještě méně vody a v neděli máme za vody, že? Takže fajně, ale to, co jsem vám slíbil, musím dodržet. Ještě jsem vám říkal, že vás vemu na Sochu svobody. Takže se tam půjdeme podívat. Slib bude splněný. Můžu klidně spát. Splněte mi si, že jsem lhář. Velký. Tak snad se vám to bude líbit. Když ne, třeba příště. Takže za chvilku sedneme na loď a jedeme tam. Bracha bude natáčet jak vždycky. Bracha děkuje, že děkujete, že natáčí, takže má radost, dáte to. Díky. Takže díky. A za chvilku jedeme. Ještě 10 minut tady musím vydržet, je tady vedro strašné, neskutečné. Ale tak co bych pro vás neudělal, že? Tak vydržíme. Já bych jinak nejel a bracha strašně tež boj, musíme jet. A já jako. Takže ještě jednou díky. Takže jedeme, no. Takže už jsme na lodi. Tady vlastně je Brooklynský most. Tady Manhattan. Nevím, jestli mě teďkom slyšíte. But at the site of New York's first police precinct, dating back to the year 1887 to govern the colony of New York. Teď jsme se mohli proletět, že? No a to jsem vám neslíbil, takže to až příště, no. A teď pomeneme, kde je na Sochu svobody. Tam ji vidíte. Takže tam se uvidíme, no. No. Ještě no, tady máte Manhattan. Tady je super, super počas, teď od vody chládek, tak tady se dá přežít. Now, just ahead from where the police museum is located, take a look at the helicopters at the downtown heliport, folks, where all of the important dangerous areas come to town. President Barack Obama was just in helicopter tour. Jo, a tady je vlastně bracha, zase se tady tabletu. But a little pricey, we have to tax the price. No, takže jste ho viděli, ti, co ještě neviděli. Někteří ho viděli ze stále, jak natáčel v posilovně. It is now the fourth tallest skyscraper in the world. That is the tallest building in the Western Hemisphere. So out of North and South America, yes, it is larger than the Willis Tower in Chicago. There was tons of controversy surrounding the height of this building. People question whether or not it should be given that title, considering that its fire is what causes it to surpass the Willis. We'll go inside and get some photos, but it's going to be a fully functioning station within the next few weeks. And well, you should probably take the time to go check it out because of its beautiful oculus that's inside. You can get some stunning photos of the building along with the blue sky. Anyway, looking into the Midtown skyline, notice a few skyscrapers that look pretty familiar. The Empire State Building at 34th Street and 5th Avenue, 1,250 feet tall, 381 meters high. Well, look, that's no longer the New York second tallest one, because if you look behind it, you see a very narrow skyscraper with a crane at the very top. It's called 4th Avenue. The Empire State Building does allow you to enter a contest through Facebook. Write an essay as to why you deserve a fully expense paid wedding on Valentine's Day. Right? So it is available for all to enter, right? So take your be approved for US citizenship because the immigrants did face a difficult test for what they then were. Že se vám fakt na tu turistiku. Bracha mi tady šéfoval po takých akcích. To jsem tady byl v New Yorku asi 4x a tady jsem ještě nikdy nebyl. A nejsem moc turista, já kala tak do obchodu.
trošku do gymu, ať se neřekne, najít nějakou dobrou restauraci a fajně. A brácha ten bufet chodil, pojď ještě tam, to jsem viděl, pojď, tam jsem se podíval. Všude chodí s tabletem, mapy, schání, dívá se kam musím jet spojení, aby naši taxíka, jedem, že? Takže fajně, no, takže jsem rád, že vlastně díky jemu a díky vám se aspoň tady tež podívám. Takže pro mě to tež poprvé, jako možná pro některé z vás taky, pro mě tak je to poprvé. Počasí jsme objednali krásné. Takže fajně, no. No a tady máme tu naši volu poslední slovy. Manhattan, celý New York, Brooklyn, Bronx, jo, pěkně vidět vlastně. Tam je